Možná se někdy podíváte do fochu v knihovně, kde máte vyskládané originálky a říkáte si, wow, to mám ale hezký krabice a třeba se na ně někdy i podíváte. A my jsme se s Lukášem Grigarem rozhodli, že vám ukážeme krabice, na které se často my díváme. A aby jsme to neprotahovali, začneme jedním z nejstarších kousků, a to sice Ultimo Online od firmy Origin. Takhle vypadala krabice. A vlastně, když se otevřela, tak v ní byla ilustrace od bratrů Hildebrandtových, která má jisté podobnosti s takovými těmi bošovskými věcmi, kdy se na spoustě místech v tom panoramatickém záběru dějí nějaké malé dílčí děje. A mě i teď vlastně po 10 letech od zakoupení téhle hry tak překvapuje, že jsem tam dokázal najít něco nového, když jsem se na ní nedávno podíval. Je to hra, jejíž otevírací systém, nejen krabicový, byl jeden z nejúspěšnějších a stále je úspěšný v žánru sběratelských edicí. Aby jsme se rychle podívali na další příklady, třeba Star Wars Galaxies, taky takhle rozdělávací. Máme tady Lord of the Rings Online, opět rozdělávací. A spousty dalších a dalších a dalších, mohli bychom se tím probírat dlouho, ale radši dáme prostor Lukášovi. Tak já děkuju Pavlovi za slovo a jako první jsem se tady připravil jenom jako takový memento času, kdy opravdu papírové krabice ještě žily. Tohle s tou velkou mrchou, tohle je prostě formát neplně běžný, Beyond Good and Evil, je to český vydání dokonce. Když se to objevilo na krámě, tak opravdu tohle člověk nepřehlídnul, je to velice teda nepraktický na skladování, ale já oceňuju, že ty lidi, co dělali Beyond Good and Evil, tak prostě dali tam tu hrdinku, ale ta hrdinka není žádná prostě klasická fantasy kozotice, ale je to prostě ženská, normální, obyčejná nebo ne obyčejná, prostě ženská, tak jak ty ženský opravdu vypadají. A takhle na tom ovalu to myslím vypadá naprosto báječně. I z té druhé strany je to vlastně pojatý jakoby rámečky z filmu. A vystihuje to tu hru, vystihuje to náladu té hry. Člověk, který samozřejmě není informovaný, tak možná úplně přesně nepochopí, o čem ta hra je, ale říkám, mě vlastně zaujal už ten samotný obal a nebejt jeho, tak bych po Beyond Good and Evil nejenom, že možná ani nevěděl, ale rozhodně bych se hlavně nezahrál. Takže dbejte na to, co dáváte na obaly a když tam máte ženu, tak zkuste jí vyobrazit tak, jako ty ženy vypadají. Často se také dívám na přebal Curtain Beyond, který má planetu s vycházející hvězdou na sobě. Je to samozřejmě Země a Slunce. Ten nápis je plastický, reliefní, opět se ta krabice dá odevřít, zdá se, jako by to bylo stigma pro nějaké onlineovky jenom, ale samozřejmě se to objevuje i jinde. No a proč vlastně tady o ní mluvím, že se na ní tak často dívám, tak je z toho důvodu, že kdyby se odmazal ten nápis Earth & Beyond a všechny ty ostatní, jako Electronic Arts a online PCCD, tady blablabla, tak bych se to klidně vytisknul a pověsil někam na zeď. Podívejte se na to ještě jednou. No ale časy, kdy se dělají velký papírový obaly, už jsou teda pryč. Je to svým způsobem fajn, protože je to praktický, ale na druhou stranu ty DVDčkový obaly asi nějak už nepředstavují výzvu pro ty grafiky nebo pro ty lidi, kteří to dost zpracovávají. Většinou je to dost fádní. Naštěstí se občas objeví něco, co mi připadá pěkný. Je to příklad třeba tady Věc. Vlastně filmová hra, jedna z mála filmových her, která je jako dobrá a má i velice pěkný obal. Možná se na tom podílel někdo třeba z filmového biznesu, protože ten obal opravdu si myslím, že vystihuje jednak náladu té hry, jednak že to je všechno tam někde v té zmrzlé Antarktidě nebo Arktidě, teď si sám nejsem jistý. A jednak, že vy tam představujete toho vůdce té party, která bude za váma a buď vám bude věřit nebo vám nebude věřit, tak můžete si ten obal rozšifrovat, jak chcete. Ale důležité je, že na první pohled je to prostě pěkný v tom. V té záplavě těch prostě obalů od akčních her, kde stojí nějaký maník s obrovskou bouchačkou a tváří se drsně, případně tam stojí nějaký děvčata a tváří se taky drsně. Tak tohle, myslím, je stylový, vynikne to a takhle to má prostě podle mě vypadat. Snad jediná krabice, kterou doma mám, je kovová, a to sice krabice od Assassin's Creed. Takhle vypadá, je to z kovu. Doufám, že to zní kovově. Opět je tam něco vytlačeného, to logo, ale bohužel nešlo o krabici, ve které by se hra prodávala, ale o součást pre-order bonus packu. To znamená pro předplatitele hry, těm nejdřív přišlo jakoby bonusové DVDčko s nějakými materiály a tamhle ta kráble, ale je v ní přímo už místo i pro tu hru, takže když jste si potom koupili tu hru, tak jste ji dovnitř mohli dát a vystavit si hrdě takhle ten kus kovu v knihovně. Vypadá sice mezi těmi papírovými obaly trochu nepatřičně,
ale na druhou stranu je to něco tak jako exkluzivního a hezkého na pohled, že se rozhodně nebudete Assassina té krabice zbavovat v tříděném odpadu. A jako další důkaz, že i malej obal jde udělat pěkně DVDčkovej, je věc tady od Rockstaru, všichni určitě znáte Grand Theft Auto Vice City. Já bych oceňoval jednak to, že Rockstar si drží ten svůj výtvarný styl, který je u těch jeho krabiček v podstatě pořád stejný. Ale to Vice City je, já nevím, jestli to je na té kameře vidět, ale jak se krásně leskne tady ten nápis Vice City. Že opravdu je to ten glitter, ten glamour, tam se to úplně čiší, no a ten vnitřek je rozkošný. Já protože když to takhle právě taky opět jsem si to prohlížel na krámu, tak už jenom ten obal mi v podstatě jakoby na mě řval, kup si mě. A já jsem s tu hrou musel prostě koupit. Neodolal jsem, ani mě to Vice City vlastně tolik nezajímalo, ale jsem materialista, koupil jsem si to jenom kvůli těm krásným růžovým věcem, kvůli tomu Miami. Zase prostě věc, která vystihuje přesně podstatu hry, vypadá báječně a v té vaší police se vám bude krásně lesknout. Sběratelské vydání Bioshocku, takováhle hrozná kiksna. Z toho důvodu, že je uvnitř postavička Big Daddyho. A ukazujeme ji tady ze dvou důvodů. Za prvé kvůli tomu, že má pěkně řešený vlastně předek a zadek. No, možná je tohle předek a tohle zadek. Tady jsou takové, tady jsou vyřízlé tvary, kterými prosvítá nápis Bioshock. Tady v tomto druhém případě taky. A za druhé, proč tuhle bednu tady ukazujeme, je důvod, že je vlastně úplně, ale totálně a absolutně nepraktická na to, aby se vešla do jakékoliv poličky a vypadala tam hezky. Nemá na sobě ani žádnou pěknou ilustraci, je to prostě kus takového nesmyslného kartonu, takže když to vyndáte toho velkého tátu, tu postavičku a dáte si ho na stůl, tak to můžete v pohodě vyhodit. A pak vám zbyde, myslím, že tohle, pak vám zbyde kovový, podobně jako v případě Assassin's Creed, přebal pro DVDčko se hrou. Ovšem, už to není ono, no. Už je to prostě jenom uzoučká věc velikosti DVDčka, klasického filmového. A už není tak hezký na dívání, což je důvod, proč já aspoň to mám já vystrčil v poličce takhle v té velké krabici. No a nejenom PCčkový věci si potrpějí na pěkný obaly, ku podivu, já vím, že vy ortodoxní PCčkáři mi to možná nebudete věřit, ale i konzolové záležitosti jsou často velice hezky balený. A jako dva příklady jsem si vybral tady první, Dragon Quest, barevný RPGčko japonský, i ten obal je barevný, je to vlastně série, která je v Japonsku ještě víc populární než Final Fantasy, ale v Evropě se nikdy moc nechytila. Každopádně tohle je evropská verze, která tu vyšla a opět záležitost, která mi přijde, že vás okamžitě opoutá v tom regálu, říkáte si, jo, tohle vypadá jako krásný barevný svět, který bych chtěl prozkoumat, a když to pak otevřete, tak tam na vás vyskočí tady nic, ale tady tenhle ten báječný kreslený manuál, který je prostě nádherně zpracovaný a i v dnešní době, kdy ty manuály už se všechny házejí, že jako PDF-ka u PCček, tak konzole nemají Acrobat Reader, tím pádem se to musí dát vnitř a nejsi na tom záležit a dopadne to pak takhle a to je myslím dobře. A úplně naposledy mám Dreamfall. Takhle ho ukážu. Je tam krásná ilustrace, opět jako v případě Earth and Beyond by člověk nejradši zničil nápisy, vytiskl si to a hodil by to jako obraz na zeď. A já hrozně oceňuju, že ti, kteří vymýšleli krabičku pro Dreamfall, to je tam mimochodem sběratelská nebo omezená edice, tak dokázali nedat na ní detail hrdinčina chřípí nebo architektonický skvosty, které v té hře jsou, ale udělali ji prostě takhle decentní, takovou nevýraznou a v podstatě hodně, hodně dojmovou a atmosférickou. To je fakt, já tato hru miluju, takže se nedivte, že takhle mluvím o její krabici, ale tahle ta ilustrace vlastně, tak myslím si, že jako by mohla být na knize, mohla by být na filmu, mohla by být na čemkoliv jiným, a že to je prostě součást toho, proč je Dreamfall tak dobrý, že ty lidi, kteří udělali Dreamfall, tak dokázali vymyslet i takovouhle krabici. Jsou prostě dobrý. No a něco na závěr méně ortodoxního, méně konzervativního About Ico, opět PlayStation 2. Tohle to už je vyloženě výtvarný počin, tato obálka. Člověk si může říkat, že to je emo, že to je prostě nějaká snaha o poezii, že ta hra poetická je a to tady myslím, jistě je úplně nejlíp. A je to podobný případ, jako vlastně Pavel ukazoval Dreamfall, jednoduchý nápad, tam to byl opravdu minimalismus, tady je to taky takový jenom vlastně náčrty. Ta hra takhle samozřejmě jakoby nevypadá, ale tu její podstatu to vystihuje naprosto perfektně. A o to by v těch obalech mělo jít, že prostě
obal by měl mluvit o tom, co je uvnitř. Měl by prostě nějak představit ten svůj obsah, prodal to. A jako tohle dělal parádně, bohužel se neprodávala, tak to je proto, protože lidi prostě nemají vkus.